Dámy a pánové, naším dalším hostem je Artur Sniegon. To je pro mě. Moc děkuju. Krásná. Děkuju. Máte pěknou roušku, Arture. To víte, ebola je svině a já jedu rovnou z Konga. Takový vylepšený model. No. Zlatá jihoafrická mutace teda. To je ta africká mutace, jo. To je pravda, ta začala... A závěr dobrý host. Pod Kongem a v Kongu. Tak jsme rádi, že jste dorazil. Ten důvod je prozajíčtější. Mě jsem hral ten vzkaz. Mně je tady jednoduše zima, takže... To byl jen poslední vzkaz tomu synovi. Myslíš, že nahrál ten vzkaz? To bude, jak táta chytil Afrikána ještě předtím. Maminko, kde je ten pán v tom bílým? Ten zabil tvýho tátu. No tak Artur Sniegon je specialista na Afriku. Měli byste stručně říct, kolik je vám, Arture, let? Něco po 30, já to nerad říkám úplně po přesně. Po 30, no. Po 30, ano. Po 30 vy jste studoval... Přírodovědeckou fakultu. Přírodovědeckou fakultu a jste velký milovník a specialista zejména na Afriku, že jo? Nejen na Afriku, ale hlavně na Afriku. Zejména na střední Afriku a konkrétně na slony. Konkrétně na slony. Založil jste takovou organizaci na záchranu slonů. No já vůbec nevím, jaký máte výraz, protože jste celý zahalený. Já to dám možná úplně dolů. Víte, to úplně dolů, no. Já budu mít pocit, že jsme v Česku. Ono je to v některých oblastech no. Taková kulturní nezbytnost. No, mě dokonce napadlo, že bych šel už domů, když jsou tady cizinci, ale... ne, tak to na záchranu slonů, to jste založil z vlastní iniciativy, protože vy jste tam velmi často v Africe, že jo? Velkou část roku, já tady mám dokonce. Od roku 2012 jsem tam prakticky žil. Jste tam prakticky žil? Od předloňska se mi ten život začal točit i jiným směrem a trávím už podstatnou část roku tady v republice. Jo, a jak se vám začal vyvíjet jiným směrem? To víte, jako, že člověk mění a... Život mění, jo. Láska mění. Láska. A vaše láska je tady, že jo? Je tady. My známe, ona tady byla hostem, že jo? Už po třetí, poprvé v publiku. No. Dvakrát na fotelu. A my tady máme, počkejte, já tady mám video s váma, jestli se nepletu, jo. To jste vy, že jo. A tady jste zrovna chytli nějaký, šmelej s těma, přesně s tou slonovinou, že jo? To jsou záběry už několik let staré. V Kongu, v Brazzaville, velký překupník se slonovinou, výrobci v Kamerunu, Kongo, demokratické Kinshasa, trh a asijští zákazníci. Jo, tohle na trhu, jo? To už je na trhu. No aha. A tady toto je měsíc stará záležitost přes řeku v tom druhém menším francouzském Kongu, Kongu Brazzaville a tady... Třeba tady bude to zatýkání, to mě zaujalo, tam je ten člověk s tou pistolí. Kolega... Tady, ten míří přímo na vás, což mě zaujalo. To je kolega policajt. Tady, on míří ale na vás. Jako... No, neřekl mi, že na mě bude mířit, bylo to jo. Pro mě taky jako novinka. Člověk se učí za pochodu. Dostal jsem klepeta. To jste někoho zatýkali, jo? Ano, tady to je součást operace Jednorožec, při které jsme rozkryli velkou skupinu překupníků, pytláků. Byli v tom armádní představitelé, skorumpovaní policisté. Jak jste to dokázali? No, člověk si hraje, někdy musí přijmout nějaký kulturní jako roli. Vy jste tady všichni moderátoři. Víte, tady v té zemi jsou všichni moderátoři. No. Svého času jsem taky býval. No. A... Tohle je země moderátorů, proto ten koronáč tak řádí. No a já jsem tady z těch prken jako postupně přešel do afrického terénu a tam si člověk na něco hraje. Hraje si na zájemce o slonovinu, na bohatého synáčka. No, počkejte, ale tam je to přece krajně nebezpečný. Tak jako skoro v celé Africe. Afrika je příliš široký pojem, ale ano, nebezpečné no, tak, to být může. Ta střední Afrika... No tak no, to proto ta rouška někdy, jo? No ne, tam je to nebezpečné, tam jsou ty boje pořád, jak si ty poměry jsou velmi neklidný a ty režimy jsou takový buď skorumpovaný, ale pak zase si upevňují moc nebo je sprnou a tak dále, takže tam si představuji, že oporu, jak si ve státní správě tam těžko najdete, ne? No člověk ji musí, aby pohledal, jo? Opravdu po těch letech, kdy tam žiju, už vím, na koho se obrátit. No promiňte, ale... třeba tyhle, jak jste to dokázali?
De facto rok jsme pátrali s kolegy i místními po překupnících. Ti nám nabízeli luskovní šupiny, nabízeli nám ilegálně vytěžené zlato. Jsou tam lidé, kteří jsou napojeni ale na... Ale jak, počkejte, ale Arture, jak pátráte? Vy říkáte, nevíš o někom, kdo má slonovinu, jako... Někdy to začíná v hospodě. Jo, že se tak jako baví, jo, jestli by někdo věděl, kde by byly nějaký slonoviny. A každý ví, když se dobře zeptáte, nevypadáte jako podezřele. Tak ale vy tam vypadáte dost podezřele v Africe asi, ne? Jo, je pravda, ten můj ksicht už taky nelze opakovat do nekonečna. No. Teď, jak se na vás dívám, možná byste byl vhodný kandidát také vy na tohle vyšetřování. Jo, já můžu případně zemřít v Africe na závěr, ale s klem v ruce. Ale... Ne, počkejte, vy, přestože tam jezdíte dlouho, no, tak je na vás vidět, že jste od někud asi přicestoval. Takže... A to může být často výhoda, opravdu. Jo, zrovna aha. Tady v těch zemích Čád, Kamerun, Kongo. Jo, oni si můžou myslet, že naopak budete nakupovat, ne? Ano. A ještě s větší oblíbou si hraju na někoho úplně jiného, než jsem. Jo. Nejsem Čech z Třince, ale jsem třeba Libanonec od někud, z Kořeny a tak dál. No, a ono to někdy zabere, někdy ne. Jak říkám, ten obličej je jenom jeden a nemůžu na tom též místě dělat věci, které jsou často proti. No, ale vy to taky děláte, že takhle zkoušíte zjišťovat ty informace? Zjišťujeme, většina toho jde do kytek, nakonec se nic nestane, ale některé z těch případů se podaří rozklít až do finále, kdy jsou zatčeni překupníci příčinu. Naposledy jsem byl zatčen také. Taky. To všechno je krytí. A jo, takhle, oni vás zatkli, aby to vypadalo, že jste... Dodnes se vlastně neví, kdo je ten zrádce a tak dále. Aby to pak věděli, ale aby vás nezavřeli na tvrdo, jako... No, jsou samozřejmě tendence, nelíbím se to úplně všem a ne všichni Afričané jsou mý kamarádi, ale vždycky je to nějaké vyvážení, trade-off mezi tím, co je potřeba udělat, aby člověk zviditelnil problematiku a nějaké bezpečí a... No, ale tak on tenhle ten problém, tak to se slonama, on je ale s nosorožcem a tam už to skoro končí, protože už skoro žádný nejsou. My se právě se slony nechceme dostat tam, kde jsou dneska nosorožci. Ale tam jsem koukal, to byly pořád limity na ty možnosti toho lovu. Pak se udělali celosvětový nějaký dohody a jediný, kdo ale dovolil jednorázové výjimečné lovení, byla Jihoafrická republika nebo kdo sama, že jo? Ta situace v jižní části kontinentu je jiná. Já se pohybuju na rovníku v těch zemích, které jsou hodně zapadlé, bývalé jako francouzské a belgické kolonie. Nejradši na kole, na kajaku. Já jsem tam v roce 2012, 2013 opravdu žil nomádsky. Několik tisíc kilometrů během roku jsem takhle strávil v sedle nebo na kajaku, abych se dostal blízko pytláků. A dobře, kde spíte jako? No, dá-li Bůh, tak někde u někoho doma. No dobře, jak vyjedete na kole, teďko počkejte, tam jsou nějaký prašný cesty. Pod Čirákem, ve stanu. Jedete do nějakého pralesa nebo někam, jo? Například, často je to ten prales. Když je tam cesta. Když není cesta, tak je kajak. No a tak vy, když tam jezdíte tolik let, tak se tam musíte cítit trošku jako doma, ne? Já mám těch domovů několik, no. Přesně, každá země voní jinak a když jsem u toho, jsem přinesl tu pušku. Pušku? Tak bych z ní měl vystřelit. Tady k tomu dortu se tady střílet, jo? Bude hodit. Co to je? To jsem přinesl tady jako pokračování party. Jo, takhle. A vy jste říkal pušku. To není nakrájená slonovina, možná to v kameře vypadá špatně. To je maniok, to tam jím od rána do večera. Maniok. Dejte si. Takhle. Na co se to užívá, jako? No, zeptejte se místních, oni na to nedají dopustit. Já vás... No, já vím, ale oni schánějí chleba, sirky a sůl, hele. Ale tak ne, tak z jakého stromu to je, nebo jaký plot to je? To je hlíza, která roste pod zemí a to je hlíza, nedá která se to jíst, jo. Nedá. No, tak to je bezva nabídka. Když tu máte jako dobře udělanou... Dejte si, nedá se to jíst. Místní. Neslyšíte šepot, Tereza? Mě to nevolá teď. Právě protože to nechutná dobře. No to jste to přinesl. Zůstalo v tom batohu, jo, z cesty. Jo, takhle, ani vy to nechcete jíst, když nemusíte. Já si to dám. Jo, vy jako nedáváte, nebo že to dokážete. Já hledám menší kousek. No, tak je větší, než jsem čekal. Teď chvilku nebudeme moci mluvit. I to je. Co? Afrika, máme čas. To máme teda. Nechci taky říct nějaký vzkaz, Honzo, do kamery. Jsem ne, to ale nechtělo něco vzkázat. Ne, že to je hnusný, ještě je to nudný. Jako. A to tam jíte ve dne v noci, říkáte? Na to, že jíte tohle, jste tlustěch. Já si to ještě posolím obvykle, jo? A je to k něčemu dobré? Ono to nasytí, ono to zasytí. Dejte si. Ne, mě to nevolá. Ne, dejte si. Tady se to ochutí.
Já si teda... Ono to, k čemu to je dobrý? Ono to nasytí vařené brambory, bez soli. To nasytí na několik dní jeden ten. Že jako taková dietka, že to s nima už nic jiného tam nedá. No nemáte pocit, že byste měla ještě někdy v životě jíst už. Chápu. Jako vymlátí to chuťový čidla taky. Mě to chutná. Výborně, přijďte. No tak vy máte šesti nedělí ještě. Právě, že to chutná jako špatně a neobsahuje moc látek. Ono chutná se to jako něco, co původně mohlo být dobrý. Mm. Ale nebylo se to tam. Proto dělá skončilo to v půlce cesty. No. Prostě to sešlo nějak. A, nebo, a to je v zemi, jo? To je v zemi, musí se to... A jí to tam ještě někdo jiný? Ono je to jedovaté, jo? Takže... A viděl jste, že to jí ještě někdo jiný než vy? Občas, ano. Občas. A potkal jste ho někdy po druhý ještě? Ono se to musí uvařit, víte? Já jsem to vařil dneska. Jinak, Ježíš, vy jste to přinesl v nějakém jedlém misce? Tu misku, možná ta miska chutnější, no, než papi. Syrový maniok, ale... A ty tady potom dobrotu. Ono se nedá ani, mluvím o to dus. Ono se to právě musí jíst s nějakým bushmeatem, jo? S luskounem, opicí, s gorilou. A to je ten problém. To je problém, proč se loví. Do troji a... To je příloha k šimpanzovi, jako. Minulý týden jsme objevili lovce šimpanze. No. Já zavolám na dáme jídlo, jednu opičku si objednu. Nebo do zoologický s tím víc, že už máme tohle. My máme, jak se to jmenuje? Maniok. Kasava. Maniok. Mm. Jo, jakože z toho... A víte, že jeden stačí opravdu. Mám pocit, že budu jíst až příští rok teda. A jak je to takový vágní, jako to nemá ani chuť, není to ani suchý, ani mokrý, nějaký, a ještě se s tím furt musíš vejkat, abyste se toho zbavil. To je terno teda. No, to si dejte. Ne. Fakt to jako nejde. Jako dneska už nejím. Už jste to popsali, jste mi to krásně. Zbytek africké kuchyně je ostřejší, jo, to. Jo. Mm. No počkejte, ale vy říkáte, že tohle je příloha k opici. Přesně tak, tam opravdu jak, se loví... Jak má ta opičku nejradši? Loví, co se hne. Já jsem nikdy v životě nejedl v McDonald's a nikdy jsem nejedl opici. Aha. Takže u opice nemůžu sloužit. No taky že jste takový, to, jako ale, kurman. Ale jinak jako jí se opravdu všechno. Opravdu od velikosti krysy. Já jsem sám ochutnal krajtu, že jo, myš. Krajtu. Ptáčky. Vy k nám na návštěvu nepůjdete. Já jsem to ochutnal hodně. Krajtička. Tak jsem tady s tím Mánijem. Tady je krajta, každej máte čtyři kousky. No. Lidé to loví, protože prostě to pobíhá někde no, v lese za domem. To vymáhání zákona je tam velmi chabé, kromě těch našich psů. Neříkám, že nepracuje nikdo, ale my jsme byli takovou první vlaštovkou, která třeba začala řešit ten bushmeat a zabavovali jsme lidem krokodýly, krajty, ptáky. Třeba krokodýl se dost blbě, no oni ho mají mrtvýho. Ale... No, krokodýl právě je živý, protože se mu dá se mu stáhnout. Se blbě zabavuje. Čelist, no, to jsou menší krokodýly. Jako malý, jo. Mm. Takže krokodýly jsme vypouštěli. Jako velkýho krokodýla bych řekl, tak si ho vem, ať už to nevidím příště, ale jako představa, že ho zabavuju, to nevím. Umím si představit krokodýla, jak zabavuje mě, teda. Říká, s tebou se pobavím, ty blbečku. Pro něj bych byl tenhle ten maniok, nebo jak se jmenuje? Tak. Maniok, jo. Maniok tam roste každému na poli za domem, ale to je ten problém. Jo. Lidi tam nemají dost peněz a prostě nic tam nefunguje. Je to dáno těmi režimy, je to dáno tím, že tam nikdo nejezdí a trošku tam chcí pes. Hmm. Ale zase na druhou stranu z hlediska přírody je to zajímavý, ne? Je to zajímavé a je to opravdu jedna z těch frontových linií, kde je třeba bojovat. No to máte pravdu. My se na tom podílíme taky, protože každý z nás si občas koupí něco ze zlata, něco ze dřeva, něco s palmovým olejem a tohle všechno prostě oklešťuje tu divokou přírodu. Těch slonů, šimpanzů a gorily míň a míň. A ještě mě řekněte, kolik je slonů teďko asi tam? Když smícháme oba ty druhy, pralesního i savanového v Africe, tak je to ke 400 000. No. Ale to je nejméně, to je mnohonásobně nejméně, co kdy v historii bylo. Co kdy bylo? Jako, přirozeně jich tam bývaly miliony, vyšší miliony. A nosorožec už není, že jo? Nosorožec je málo, ten severní bílý, ten na tom... Tak my jsme se na tom taky podíleli, na té záchraně a bojovali jsme přes ten dvůr králové, že bychom rozbrali. Tady to neustále pokračuje a no. Ta naděje tam je, ale slonů zatím v přírodě je poměrně dost, aby se to dalo zachránit. Zachránit ještě. Není to dobré, ten trend je špatný, ale pořád je času dost. Pořád je čas, aby se s tím něco dalo dělat. No, tak si tady odevřete restauraci. A maniokem budu sponzorovat ochranu slonů. No, tak to vyhynou.
To budete dávat jako, prodávat jako dobrotu z Afriky, jako jeden kousek, musíte říct, to je málo. Každý mu to pak bude chutnat, když to bude nedostatkový a málo. Musí to být drahý hodně a bude, no jo, to je maniok, jako jsem dlouho neměl. A vydělal byste třeba nějaký peníze na tu záchranu stanu. Ale patří vám dík a úcta za tu práci. Artur Sněgon. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi na shledanou buď televizních obrazovek, anebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.